Druhým přednášejícím dnešní konference je pan profesor Martin Kvizda, který je prorektorem pro vnější vztahy a celoživotní vzdělávání na Masarykově univerzitě a tam se specializuje především na dopravní ekonomii. Jeho příspěvek bohužel nebude přednesen osobně a bude vám poskytnut v rámci předtočeného příspěvku díky pořadu Faktum OU, který Ostravská univerzita vysílá. Je to streamovací pořad, v rámci kterého se právě diváci mohou zapojovat do přednášek velice zajímavých hostů. A Ostravská univerzita tak nejenom šíří nové poznatky a názory zajímavých osobností, ale snaží se tak trochu bojovat i proti dezinformacím a šířit osvětu. Čili poprosím režii o puštění příspěvku pana profesora Kvizdy. Dobrý den, dámy a pánové. Já děkuji za přizvání k této zajímavé diskuzi, ke které bych se nyní rád připojil jako ekonom. Pokud se podíváme na kanál Dunaj-Odra-Labe z ekonomického hlediska, tak se nabízí skutečně několik poměrně zásadních otázek. Já jsem se pokusil si je položit a také si na ně odpovědět na základě několika jenom jednoduchých, opravdu orientačních výpočtů, které ale i tak podle mě mají vysokou relevanci. Nejprve si zrekapitulujeme, jaký je vlastně stav věcí. Dnes ve stopě uvažovaného kanálu Dunaj-Odra-Labe existuje poměrně zatížené silniční spojení. Paralelně zde také existuje poměrně kapacitní železniční spojení prostřednictvím elektrizovaných dvoukolejných železničních tratí. No a současně platí cíl Evropské unie, který Evropská komise formulovala v dokumentu Green Deal, totiž převod až 75% nákladní silniční dopravy na dopravu železniční nebo vodní do roku 2050. No a přede mnou jako před ekonomem tedy stojí úplně klíčová, ale vlastně jednoduchá otázka, zda z ekonomického hlediska se vyplatí přesun dopravy ze silnice spíše na železnici anebo na vodní kanál. Ekonomické rozhodování je v podstatě poměrně jednoduché. Jde vždycky o hledání nejefektivnější alternativy k dosažení určitého cíle. Tedy úkol ekonoma je při zadaném cíli, což je ten převod dopravy ze silnice na vodu nebo železnici, vybrat variantu, která je nejefektivnější, to znamená, která daného cíle dosáhne s vynaložením minimálních nezbytných nákladů. Pro další rozhodování vůbec neuvažuji ani investici, která by k vybudování kanálu byla nezbytná. To znamená, zkusme se na to nyní podívat tak, jako by vedle sebe už existovaly všechny tři infrastruktury, silniční, železniční i vodní. No a jako ekonom bych se podíval na pár skutečných čísel a zaměřil se vlastně na čtyři oblasti. První oblast je poptávka po přepravě, druhá nabídka přepravního výkonu, třetí pro ekonoma klíčová spotřeba energie a vyprodukované emise a za čtvrté také ještě některé další náklady, které je nezbytné vzít do úvahy. Tak, pokud jde o poptávku po přepravě, žijeme v době, kdy tato poptávka se poměrně dynamicky mění, a kdy jsou naprosto zjevné základní trendy. Jedním z těch trendů je dost podstatná diverzifikace míst produkce a spotřeby, stále více zboží se převáží od místa výroby na místa spotřebu. Ty začátky a konce cest jsou poměrně rozptýlené a stále více rozptýlenější, přičemž stále významnějším parametrem poptávky je rychlost přepravy a její flexibilita. Aby od okamžiku vzniku té poptávky zboží na místě bylo rychle a v ten správný čas. No a logiku tomu dává, když se podíváme na to, co je předmětem těchto přeprav. Stále významnější podíl mají malé hodnotné zásilky oproti převozu těžkého, málo hodnotného zboží, jde to ruku v ruce s koncem spotřeby a přepravy fosilních paliv. Pro srovnání se můžeme podívat třeba na situaci na německém kanálu Rhein-Mohan-Dunaj.
Což vzhledem k tomu, že se jedná o vlastně jedinou a významnou spojnici Černého a Severního moře, znamená, že se vlastně díváme na jakousi alternativu kanálu Dunaj od Labe. Na tomto německém kanálu dochází ke stagnaci, postupnému snižování poptávky po přepravě. Ta přeprava se pohybuje někde mezi 5 až 10 miliony tun ročně. Ale co je významnější, když se podíváme na přepravu těch malých hodnotných zásilek, což pro lodní dopravu znamená přepravu kontejnerů v rámci kombinované přepravy, no tak dojdeme někde k číslu kolem 1000 standardizovaných kontejnerů ročně, což odpovídá ekvivalentu, který by odvezlo 10 nákladních vlaků, což na kanál je opravdu málo. Nyní se podívejme na nabídku přepravního výkonu, kterou nabízí kanál a železnice. Pro srovnání můžeme jako východisko vzít zase silniční dopravu v České republice, tak, jak vypadá dneska. Dnes se na české silniční síti připraví cca 550 milionů tun za rok, což je vlastně to množství, z něhož těch 75% by mělo být během příštích 30 let převedeno na ekologičtější dopravní mod. Přičem střední přepravní vzdálenost se pohybuje někde kolem 80 km, což odpovídá právě té přepravě spíše těch menších, hodnotnějších zásilek. No a když se podíváme, jaká je hustota dopravní sítě, ta je daná celkovou délkou silnic více než 55 tisíc km v České republice. Čili to je to, co se nabízí dnes. No a co nabízí kanál a železnice? Kanál Dunaj Odra Labe vlastně nabízí, dá-li se to tak vůbec říct, relativně málo hustou dopravní síť s málo možnostmi překládky, vykládky, nakládky zboží. Oproti tomu železnice už dneska nabízí asi 30x hustší síť, než nabídne kanál. Co je ještě významnější, je uvažovaná kapacita kanálu. Ta je plánována na 30 milionů tun ročně, což v podstatě odpovídá ekvivalentu přepravního, který zvládne jeden pár nákladních vlaků v hodinovém taktu. Jinými slovy, kdyby se podařilo v hodinovém taktu provést jeden pár nákladních vlaků po elektrizované železniční trati, která dnes existuje z Břeclavi přes Přerov do Bohumína, tak v podstatě už dnes můžeme odvést veškeré zboží, které by maximálně byl schopen přepravit i budoucí uvažovaný kanál. Přičemž maximální kapacita dvoukolejné železniční tratě ve stopě kanálu je de facto desetinásobná, než je plánovaná kapacita kanálu, pokud uvažujeme šestiminutový takt nákladní vlaku. No a když se podíváme na náročnost, pokud je o zábor území, no tak kanál zabere typicky pruh území zhruba 50-metrový, zatímco dvoukolejná elektrizovaná trať potřebuje koridor 10-metrový. Čili pokud bychom uvažovali o dodatečné infrastruktuře, pokud by byla kapacita železnice zcela vyčerpána, což vzhledem k osobní železniční dopravě není úplně nereálné, no tak ještě pořád zřejmě by se vyplatilo z hlediska krajinářských nároků vybudovat spíše železnici než 5x územně náročnější kanál. Teď se podívejme z hlediska ekonomie na asi nejpodstatnější kategorii, a to je spotřeba energie a vyprodukovaných emisí. Energie v dopravě je nezbytná na překonávání odporu, který pro vodní dopravu představuje zejména odpor vody. Pro železniční dopravu je to valivý odpor vznikající mezi kolejnicemi a odpor vzduchu. Samozřejmě ty odpory závisejí velmi silně na rychlosti přepravy. Můžeme vyjít z průměrné předpokládané rychlosti přepravy 80 km v hodině u vlaků, cca 10 km v hodině u lodě. Ten nezbytný energetický výkon pro přepravu té maximální kapacity 30 milionů tun ročně na kanálu Dunaj-Odra Labe by odpovídal zhruba teda výkonu asi 585 milionů kWh, což při spotřebě nafty
to můžeme uvažovat v ekvivalentu asi 10 kWh na liter, by znamenalo spotřebu více než 58 milionů litrů ročně. Při měrných emisích nafty by to znamenalo vyprodukování 155 tisíc tun oxidu uhličitého ročně. Naproti tomu železniční doprava, stejný ekvivalent těch 30 milionů tun ročně, zvládne přepravit při energetické náročnosti 170 milionů kWh. A kdybychom uvažovali energetický mix, ke kterému se Česká republika zavázala do roku 2040, tak by spotřeba elektrické energie znamenala vyprodukování 17 tisíc tun ročně pro přepravu těch 30 milionů tun. I kdybychom vyšli ze současného energetického mixu, tak by ty emise oxidu uhličitého byly asi 2,5 násobně vyšší, to znamená, dostali bychom se někam k 50 tisíci tunám, čili ke třetině toho, co potřebuje lodní doprava. No a pro ekonoma asi nejvýznamnější kategorie je kategorie cenová. Když se podíváme na spotřebu nafty, budeme uvažovat cenu nezatíženou dalšími daněmi, tak bychom se dostali někam k číslu asi 877 milionů korun ročně, zatímco spotřeba elektřiny na železnici při současných cenách by odpovídala cca 425 milionů korun, čili zhruba polovině provozních nákladů. No a podívejme se ještě na další nezbytné náklady, které jako ekonom musím vzít do úvahy. K těm nejvýznamnějším dodatečným nákladům patří asi náklady na pracovní sílu. Každá loď nebo každé nákladní soulodí přímě vyžaduje jednoho kapitána, typicky dva lodníky. Ty lodě vzhledem k pobytu v plavebních komorách, vzhledem k rychlosti plavby a tak dále, odpovídají nebo dosahují asi tak průměrné cestovní rychlosti kolem 8 km v hodině. Tady musíme počítat vlastně s pohybem a pobytem poměrně velkého počtu soulodí a tedy poměrně značného počtu posádek na dopravní cestě. Naproti tomu stejný ekvivalent zboží uvažujeme kolem těch 100 standardizovaných kontejnerů, odveze jeden vlak s jedním strojvedoucím průměrnou rychlostí 80 km za hodinu, to znamená s 30krát nižší náročností na personální zabezpečení. A i kdyby se podařilo do těch plavebních komor vtěsnat dvakrát tak velké soulodí, tak ještě pořád se dostáváme k poměru 15krát větší náročnost na pracovní sílu na kanálu. Další dosti podstatnou nákladovou položkou pro kanál Dunaj-Odra-Labe je čerpání vody. Vzhledem k tomu, že uvažovaný kanál překonává hlavní evropské rozvodí, tak pro zajištění toho maximálního výkonu přepravního 30 milionů tun ročně, tedy intenzivního provozu plavebních komor, by bylo potřeba čerpat z Moravy, nebo lépe řečeno z Dunaje, velké množství vody. Jednoduchým jenom orientačním výpočtem bychom mohli dojít až k číslu, které vyjadřuje energetickou náročnost 230 milionů kWh ročně, což jednak tvoří dosti podstatnou položku už tak velkých energetických nákladů nebo nároků na provoz kanálu. A v nějakém ekvivalentním vyjádření, což je docela zajímavé, to odpovídá cca 70% dnešní celkové roční spotřeby elektřiny v nákladní železniční dopravě v České republice. Takže tento náklad, který vlastně jaksi zbytným nebo doplňkovým nákladem navíc, se stává ten kanál dosti neefektivním a jeho efektivnost je dosti pochybená. No a poslední pro ekonoma podstatnou také položkou je jakási záložní provozní varianta. Vzhledem k výkyvům počasí, vzhledem k předpokládanému vývoji je nezbytně nutné počítat s tím, že mohou nastat období externí zimy, které budou komplikovat provoz ve vodní dopravě. Mohou také nastat období velkého sucha,
které budou zpomalovat proplavování vzhledem k nedostatku vody nebo dokonce úplné zastavení provozu kanálu. A pro všechny tyto případy musí existovat záložní varianta. A to také stojí nějaké peníze. Čili i tyto náklady je potřeba započítat jakoby k celkovým nákladům provozu kanálu. No a podtrženo sečteno, kdybych tedy jako ekonom se zeptal, zda je efektivnější převod dopravy ze silnice na kanál Dunaj Odra-Labe nebo na paralelní železnici, tak mohu říct, že poptávka po přepravě svojí rychlostí, strukturou, objemem v žádném případě neodpovídá možnostem, které může nabídnout kanál. Kapacita kanálu je 10-násobně menší než souběžné železnice, a to při 5-násobně větším záboru půdy. Přeprava na kanálu je také 10x pomalejší, což generuje další náklady zboží na cestě. Spotřeba energie nezbytná pro přepravu na kanálu je 3,5x vyšší než na železnici a v dnešních cenách 2x dražší. Co je podstatné, tak přeprava po kanálu může vyprodukovat až 9x více emisí oxidu uhličitého než železnice. Kanál také vyžaduje až 30x více provozního personálu a přitom ještě generuje další náklady, které železnice nemá. Tedy kdybychom se vrátili k té úvodní otázce a k předpokladu, že dnes vedle sebe existuje paralelně silnice, železnice i kanál, tak jako ekonom bych se vážně začal zabývat otázkou, zda není efektivní provoz na kanálu zrušit a půdu, kterou kanál zabírá, využít jiným efektivnějším způsobem. A o těchto otázkách myslím, že má smysl i dále diskutovat. Já vám děkuji za pozornost.